Rodokapsová erotická operetka. Karel a Hernanda. Hernanda, marnivá kráska z Haciendy, studentka vysoké školy. Karel Hynek, emigrant z Čech, avanturista, doučovatel versologie, motivační kouč Sancheze, tajný amant Hernandy. Sanchez, oficiální amant Hernandy, obchodník ropou, násilník, idiot a hráč na mačety. Don Pedro, otec Hernandy, vlastník nemovitosti. Dona Pedra, matka Hernandy, původní vlastnice nemovitosti. Stará Kvicli Pucli, komorná Hernandy, nejpůvodnější vlastnice nemovitosti. Komančové, původní obyvatelé Puebla, kolaterální ztráty, kompars. Kněz, náboženský fundamentalista, a to je vše. Tedy ne, dějství první. Opona. Růže z Jericha se kutálí pouští, prach cesty se zvedá do fantastních klaudů. Když se jeden z nich rozplyne, vidíme jezdce v potrhaném ponču. Jeho zrak se upíná kamsi za pohoří, na pozadí zní stresující hudba. Na nebi se chystají supy ke smyslnému etnickému tanci. Jezdec náhle udeří koně do slabin ostruhami, depresivní kůň se spěnou u huby dá do trysku. Už dlouho bych chtěl změnit práci, ale útlum ekonomiky jej činí letargickým a pěna od huby se dá alespoň poselit místní buňce zapatistů na podholování knírů. Za pohořím je situovaná lukrativní hacienda. Ve stáji relaxují koně. V knihovně sedí negramotný Don Pedro, kouří doutník a prohlíží si noviny. Vedle něj sedí Dona Pedra, mikrodouzuje tekilu. Na pozadí zní neutrální hudba. Vchází kněz. Kněz, pozdrav pánbu. Neviděli jste sličnou Hernandu? Don Pedro, čest. Hernanda je nahoře. Učí se kancionály. Dona Pedra, je libo balzámek. Radikál si blahoskloně přisedne. Opatro výše medituje na chodbě v houpacím křesle domorodá komorná Kvicli Pucli. Na pozadí zní stresující hudba. Ve snu vidí stín nad haciendou formující se do supa a své kmenové příslušníky skalpovat celou tu sebranku z haciendy. I když je na takovou pejotlovou erotiku trochu starší, neklidně se ve snu ošívá a šeptá sí, sí, molto bueno. V pokojíku sedí na lůžku s nebesy sličná Hernanda. Její prsa se vzdouvají jako kordiléry v triasu, není schopna popadnout dech. Ačkoliv je vzdělaná, pro účely vyprávění se její slovní zásoba skládá ze slov ach a sí. Nyní je čas ach, nebo čas sí, uplynul minulé noci. Na kolenou před ní klečí Karel Hynek, bohemisticky flexí na Hernandu domácím šturmundrangem. Má milá, rozmilá, neplakej, život už nebude jinakej. Zítra má milá, kdož pak zví, zítra si zase řeknem sí. Hernanda, ach, Karel Hynek, když jsi přišla na můj sad, vše právě odkvétalo. Hernanda, ach, Karel Hynek naléhavěji, nehrál mi na hoboj, nikdo už řádku dní tu píseň molovou a vzduch se nezachvěl, čeho se bojíš, Hernando, že pouhý hoboj jsem, že nejsem kovboj. Dveře náhle rozrazí komorná Kvicli Pucli, oči má podlité krví ze všech těch aromaterapeutických seancí. Na bránu klepe pistolník Sanchez, chystá se narušit váš buklap. Hernanda, ach, Karel Hynek teatrálně. To není možné. Motivoval jsem Sancheze před rokem ke koupi ropné skvrny na řece Kakatity. Touto dobou by jí měl těžit kdesi v neutrálních vodách nejhlubšího oceánu na světě. Dějství druhé. V nebi se smyslně svíjí supy. V poušti vášnivě vyjí šakaly. Ve stáji relaxují koně. V síni haciendy hoří pochodně a line se tklivá flétnová etída. Don Pedro stojí jako solný sloup. Ve světle plamenů je rudý jako zapatistická korouhev. Zmikrodouzovaná Dona Pedra spí s pánkem spravedlivých. V křesle uprostřed síně sedí přivázaný Karel Hynek a Doňa Hernanda. Násilník Sanchez, oficiální amant sličné Hernandy a bývalý obchodník ropou, hraje na mačety v síni haciendy. Ruce má lehké jako podvyživené andské kondory a při dopadu zrádné jako přezrálé kaktusy. Sanchez, nyní oba zahynete. Don Pedro, no, Dona Pedro, ze spánku, no, Hernanda, ach, Karel Hynek, opakuje si kancionály. Sanchez, maskulíně přikládá tupou mačetu na krk Karla Hynka. V tom se dveře do síně rozrazí, na prahu stojí Kvicli Pucli jako Aragorn z jiného příběhu. Očima,
Oči má podlité krví, na hlavě má konkvistadorskou helmu nabarvenou na modro. Zakřičí deeskalačním tónem. Z věže Haciendy jsem zahlédla Komanče. Následník Sanchez vybíhá s mačetami věž, za ním běží Don Pedro. V náručí nese spící Donu Pedru. Následuje kvicli pucli v helmě. Na horizontu je vidět pouze poetické siluety kaktusů se západem slunce na pozadí. Do podkresu zní relaxační hudba. Sanchez se hrozivě oboří mačetami na kvicli pucli. Kvicli pucli deeskalačně. Klid! Byl to prank! Sanchez se slituje nad starou prostopášnicí. Sanchez, je čas vrátit se k rituální pomstě. Celý průvod se vrací do síně. Na pozadí zní tklivá píseň. Sanchez, co jste celý rok dělali s mou vyvolenou Hernandou, zatímco jsem se plavil po řece Kakatity? Karel Hynek, nic. Jen jsme si četli básničky. Sanchez, nelži, tolik básniček neznáš. Hernanda, ach, Karel Hynek unizono, zborcené harfitón. V tom vtrhne do síně kněz Radikál. Na hlavě má modrou konkvistadorskou helmu. Ovečky mé, z věže Haciendy jsem zahlédl Komanče. Následník Sanchez vybíhá s mačetami věž. Za ním běží Don Pedro, v náručí nese spící Donu Pedru. Následuje komorná kvicli pucli a radikální kněz. Oba v helmě. Na horizontu je vidět pouze poetické siluety kaktusů se západem sluncem na pozadí. Do podkresu zní relaxační hudba. Sanchez se oboří na kněze. Kněz deeskalačně. Klid! Byl to prank! Sanchez se slituje nad svatým otcem. Sanchez, je čas vrátit se k rituálu pomsty. Celý průvod se vrací do síně. Na pozadí zní tklivá hudba. Ve chvíli, kdy Sanchez zdvihne jednu mačetu nad Hernandu a druhou nad Karla Hynka, aby odpravil ze světa kurvící se bohy misty, ze spánku se probudí Dona Pedra. Dona Pedra. Viděla jsem rudé jezdce na obzoru. Nikdo neposlouchá Donu Pedru. Všechny už ty pranky serou. Osazenstvo Haciendy se soustředí na rituál pomsty. Opona, růže z Jericha se kutálí pouští. Na horizontu je vidět siluety stovek jezdců z kmene Komančů. Poetický západ slunce se barví do ruda. Na pozadí duní agresivní domorodé techno. Ve stáji relaxují koně.